Freddy a Bob na cestě. Bobe, ty to ale válíš. Ty vlastně nové tuningy. Jo, tamhle, sej mi ho. Jo. Tyhle to bude řachat. Ten leží. A nevstane. Čistý odpal. Jako svěďbor. Japolenka. Hej, to tahá, kde jsi to koupil? Ty vole, to je moje, je to čornou. To ti to má ve sklepě. Je to krásná tráva. Jo. Hele, bobr, za náma. Tyhle, dahoj to ty vole. No asi. Tak si z auta stajáte, cože ne? No. No, jdem dál. Ale jak? Máte prostě dvě ty propíchlí. Jak jako? No, ty debil, ty váží 300 kilo. Jo, my dohromady. Ne, ty. Jo, já víc. Ty děcku. Jo, chcípník, už se nevracej. Už se nevrátí. Momentík, cože? Díky.